Dámy a pánové, vážení přítomní, především mi dovolte, abych vás srdečně pozdravil. Děkuji samozřejmě za uznání, za cenu, kterou od vás dostávám. Považuji za skvělé, že se tato konference koná v Praze, nejen proto, že to je určitá pocta Praze či její propagace, ale i proto, že potřebujeme opravdu naléhavě, abychom měli dobré lídry, tedy ta konference může znamenat i určité poučení, určitým přínosem může být pro naše zdejší české prostředí. Já jsem byl vámi osloven tak trochu jako lídr. Já nevím, jestli jsem typický lídr a trošku se proti takovému označení bráním, ale na druhé straně, když se pokusím poodstoupit sám od sebe a přemýšlet na téma svého lídrovství, tak přeci jen určitý poznatek mám. A tím poznatkem je, že člověk se jakousi centrální osobou nestává tak, že se rozhodne být centrální osobou, ale tak, že život sám to jakýmsi způsobem udělá, nastraží. K tomu není potřeba, domnívám se, nějakých zvláštních vůdcovských návyků, manýrů. Vůdce není ten, kdo křičí nebo koho se ostatní bojí, ale spíš někdo, koho potřebují mít lidé v blízkosti, v zádech. Já mám například tu zkušenost z naší pokojné revoluce, že v určitou chvíli, kdy jsem byl už přetažen z toho nekonečného psaní projevu a dohadování a vymýšlení věcí a podobně, nastala chvíle takového sklidnění a já jsem už z toho všeho byl trochu unavený, tak jsem se na pár dní, dva nebo tři dny, uchýlil na tajné místo do ateliéru jednoho přítele, kde jsem si promýšlel nějaké další projevy a trošku se snažil zrelaxovat. A co bylo tehdy zajímavé, bylo, že najednou jsem jim chyběl v občanskému fóru, kde bylo centrum revolučního dění. A chyběl jsem jim ne proto, že by byla nějaká konkrétní práce či úkol, který bych já nevyhnutelně musel být, který bych já nevyhnutelně musel splnit či udělat. Nic tam na mě nečekalo konkrétního, co by bylo možné jen se mnou. Ale přesto jsem jim chyběl, protože jsem jim chyběl jako jakési zvláštní pozadí, k němuž jakoby bereme ohled, na které myslíme a které nám umožňuje určitým způsobem jednat a neupadat do rozpaků. A zdá se mi, že možná, aniž jsem si to uvědomoval, aniž jsem chtěl, jsem roli té centrální postavy v tomto smyslu mohl hrát. Já sám se tomu velmi divím, protože jsem ten poslední, kdo by na sobě pozoroval nějaké charisma. Nicméně, když už jsem vyzván, abych na toto téma mluvil, pak jsem se s vámi podělil o tento svůj poznatek. Mimo všech dovedností a schopností by vůdce měl mít i jakousi zvláštní důvěru ve své spolupracovníky. Mělo by z něj vyzařovat jakýsi klid. Měl by skutečně být jakýmsi pozadím, které ti ostatní cítí, že je důležité a že jim dodává energii.
Děkuji vám za pozornost a přeji vaší konferenci úspěch.